co s dětmi o prázdninách, když rodiče nemají hlídání? Tento problém pomáhá již třetím rokem řešit základní škola u Picalány, která nabízí nejenom pro své žáky, ale i děti z okolí příměstské tábory. Hlavním pořadatelem je Petr Jiříček, bývalý žák školy. Další vedoucí jsou většinou z řad členů lánského dětského parlamentu, účastníci předešlých táborů a paní učitelky ze školy. Letos proběhly opět dva turnusy, na kterých se vystřídalo více jak 80 dětí ve věkové kategorii od 5 do 13 let. Od 7. hodiny raní do 17. hodiny byl pro ně vždy připraven zábavně sportovní program. Protože prevence není nikdy dost, přijala na oba turnusy městská policie Úpice, která dětem připomněla důležitá telefonní čísla, ukázala jim policejní pomůcky, děti si vyzkoušeli i pouta, vysílačky, zbraně a na druhý sportovní turnus dorazil i policejní pejsek. Dalším zajímavým hostem byl bývalý voják pan Michal Koďousek. V rámci svého programu dětem poradil, jak se chovat, kdyby se ztratili, jak si postavit provizorní obydlí, jak poskytnout první pomoc, jak si udělat oheň a co má mít sebou každý, když vyrazí na výlet do přírody. Poslední dny v obou turnusech účastníci vyrazili na výlet. Na jehož konci byl schovaný, no co, přece poklad. V rámci rozloučení proběhlo opékání a neformální posezení s rodiči, kteří donesli něco dobrého na zub a pak už velké balení a odchod domů. Oba dva týdny se nesli v duchu legrace, zábavy a poznávání nových kamarádů. Podle zpětné vazby od rodičů si děti tábory užili a někteří už si rezervovali místo i na příští rok. No a jak vidí průběh tábora hlavní organizátor Petr Jiříček a někteří účastníci? Třetí ročník příměstského táboru na základní škole u Picalány byl vydařený, celkový počet dětí z obou turnusů byl 82. A chtěl bych takhle poděkovat všem organizátorům, všem vedoucím, kteří mi pomáhali. Zároveň bych chtěl poděkovat všem sponzorům za veškeré dary, které jsme dostali. Zároveň bych chtěl poděkovat řediteli základní školy u Picalány Jakubu Hučkovi za možnost zde organizovat již třetí ročník příměstského táboru. Magdo, po kolikáté jsi na táboře? No poprvé a moc se mi tady líbilo. Super. Natálko, co ty? Poprvé a moc se mi to tady líbilo. To je dobře. Pořadatelé se už těší na další ročník, na kterém se určitě sejdou stejně šikovné děti, jako byly i letos. A chcete vidět i víc fotografií? No tak se podívejte na školní Facebook. Pro televizi ES Jaroslav Jebousek. Jaký jsme? Nyní!